Momentálně se nacházíme v budově dělnického domu v Brně Líšni. Tento dům byl postaven tehdejšími členy komunistické strany asi v roce 1929 a během celého svého jaksi provozování neprošel žádnou rekonstrukcí a z důvodu už spíš z takové chátralosti byl provoz přerušen v roce 1985. Dělnický dům byl uzavřen do roku 1999, když tehdy v tomto roce rozhodlo zastupitelstvo městské části o jeho rekonstrukci. Rekonstrukce začala v roce 2000 a trvá prakticky do dnešních dnů, kdy rekonstrukci ukončujeme tím, že bude namontována nová vzduchotechnika, z toho důvodu, abychom splnili přísné hygienické podmínky, takzvané tepelné pohody. Dále jsme museli taky splnit velmi přísné normy, co se týče zamezení průniku hluku. A to se nám taky podařilo po určitých problémech, kdy jsme museli například montovat další, myslím, plastový okna do původních oken. Celková rekonstrukce dělnického domu přišla městskou část na 42 milionů, včetně pochopitelně nejmodernějšího vybavení, nejmodernější technologie a nakonec uznáte, myslím, že se tahle rekonstrukce podařila.